Zahrad spařanstvo, vítám vás v pokračování Amazing Adventures The Lost Tomb. Takže jsme v 18. jestli v 7. levelu, to bude asi už doufám, že poslední teda tady v tom a pak půjdeme na 19. misi. Take you them. Tak, a jsme tady, takže earring. To je určitě tohle, no jasný, to je jako do ucha něco. Tyhle jednu muchu, sračku, tadyhle buben nějaký, ty vole, no to je síla. Takže sunflower, to je slunečnice. Sun, to je tady. Two spots, ty jo, tak to teď vůbec nevím, co by to mohlo být. Ale jakoby dva spoty, myslím, že bot, jakoby. Že by tady domino. Jasný, vole, spicy pepper. Takže to je peps, vole. Kdybyste nevěděli, vole, kurva. Ale kde je, vole? Kde je? No kde je? Jsem typoval, že bude někde tady v té oblasti, ale koukám, že to tam není. Musíme tady to hot. Haha. Bylo, jak jsem to nepřišel, ty vole, currency symbol. To je, myslím, že nějaká měna, to, že to bude asi nějaký peníz, nějaký kešálec, co je tohle, to je drak nějaký. Ty jo, tohle je pěkný, ale. Mně se vždycky strašně líbil ten znak toho Mortal Kombatu, prostě ten drak tam v pozadí, jak to tam hoří, ty vole, jako malej, ty jsem z toho vždycky byl úplně hotový. Teď ještě jsme mastili ty televizní hry, ty vole, no. To bylo něco. To byly časy, vole, pičo, zlatý. Takže hledáme tu currency. Může být dolar. Haha. Ribbon. To je ribbon, tyjo, teďkon. Vím, že ink ribbon byla nějaká. To je nějaký králík, něco takového. To byla hra na PlayStation, teda to jsem koukal, že to je na PlayStation, protože to byla hrozná píčovina. To jste chodili po takový lajně, jakoby. To bylo divný úplně. To nechápu, jak to teda někoho mohlo bavit. Rybun, to bylo jako asi. Je to dobře? Ty, je to dobře. Kurva. Ještě škorpion. Dneska teda tahám esa z rukávu, ty vole, tady je škorpion. Symbol Holandska, no tak to budou asi mlýny. Treble clef. No, když tohle je tak nějak rozumně, že se teda docela dobře najít. Tadyhle. Hike heel, ty vole. Myslím, že to jsou takový křusky s vysokým podpadkem. No jasný. A tady je druhý. Paráda, ty to šlo krásně. Tak, a end of mission, jak jsem říkal, konec mise. Koukám, že jsme ve vraku lodi, takže 15 rozdílů. To je docela randál. Ale ono se teda docela dobře najít, protože ono to dávají docela hodně vedle sebe, že jak už jich je hodně, tak to je prostě. Prostě to je dobře. Kdo říká něco jiného, tak je kunda, vole. Tady. Tady máme ještě nějaký pičů, 411. S tou 411, to jsem si taky minule dal, ty vole. Tam byl nějaký název, úplně prostě něco jiného, že jo. Se na ten tak kliknu, říkám, ty vole, tak já už nevím do prdele, kde to je, tak jsem na to kliknul a bylo to dobře, ty vole, nejlepší je, když to tady hledáte, ty vole, buchy, jak dlouho prostě. No, nějaká tableta. Tablety. Nejlepší je prostě ani nekoukat, kolik toho ještě máte, normálně prostě takhle tady vyklikat, co vidíte a ono kolikrát se vás to překvapí, že už prostě to hotový, ty paráda. Takže vole, ještě tři. Ještě tři, vole. Takže to tady najdem. Tady další Robo AX. Tak, vole, kurva. Teda ty vždycky ke konci, ty jsou nejhorší, teda. Ty jsou nejhorší. Ty vole, struhadlo tady je.
Těle bobky psí, vole, no tak já nevím. Nevím. Golfová hůl tady je. Ještě nějaký dvě kundiárny. Tady lec, nějaký kleště. Ty vole, hned na začátku. Spark plug, neboli svíčka, vole. Vole, vole. Takhle, to je hledání jakoby těch rozdílů, ty vole, vždycky ten poslední, to je vždycky masakr. To je hodně dobře schovaný. Ty vole, tak to mě puser. To mě puser. To je prostě v prdeli. Tadyhle lepka. Tak, máme to tam, máme tady další žurnál Fakt. 18. indicí teda. To je teda o řece Nilu. Jo, takže Nil je jakoby nejdelší řeka na světě, stretching for up, jakoby dlouhá, 4000 mil, jakoby teče, jakoby severní, z north je sever, myslím, že, ze severu, někam East Africa, no, někam do Afriky East, teďkom přesně nevím, jak to je sever, jich, východ, někam do Afriky prostě teče, to the Mediterra, co to kurva, jenom medy někam asi do středozemí, Mediterrane, asi něco takovýho. It is home to 200, no je to jakoby domů 200 druhů ryb a 350 druhů ptáků. To je teda hustý, jo. To je hustý, no, tak zavřeme teda žurnál Fakt. Tak, mise kompletní. Tak, začínáme teda 19. misi a máme tady Courtyard. Tak, to bude fofr, vole. Spin top. Spin top, kurva, spin top, no tak to nebude fofr. Tadyhle. Ty vole, 4 sekiry, vole. Jedna. Druhá. Třetí. A čtvrtá, vole, pičo. Takže dva klíče. Klíče v pice. Klíče v pice. To není, tadyhle je klíč. Tak, kanadský symbol, vlastně to je ten jourový list. Symbol Kanady. Láhev piva. Pivo, vole. Zkvašených canky, vole. A nic jinýho. Kurva, tak kde je ta láhev? Kde je kurva láhev? Kde je kurva láhev? Lalalalala. To je nějaký Gčko, vole. Falalalalalala. To je ty americký klady, co jsou nejlepší. Tadyhle je cloud spin, to je kolíček. Kolíček. 6 ptáků, tyjo, to jsem si říkal, to tady určitě budou, protože tady těch ptáků jak nasráno. Jak nezráno, vole. Tadyhle ještě. Tadyhle, vole, mury. To je kobra, tyjo, tadyhle možná i ten kačer. Takže kolik ještě vázy tady nějaký jsou, koukám. Tady je tak... Tady je váza. Ruler, vole, to jsem tady někde viděl, kde je tady lec. A dva nože, vole. Jeden, dva. No tak to bylo super. Takhle to má být, vole. Ty vole, už zase tady. To už si jenom nadělají kozí, vole. Ale jak se, kurva, ale jak se to jmenuje, to si nespomenu. Myslím, že temple? Chrám? Že to je, jo? Myslím, že jo?
Temple, vole. Lemple spíš. To bude tadyhle. Ty vole, už se za chvilku budu moc skládat poslepu. Tak i když mě jakoby připadá, že to tam je každou chvilku, tak ono jakoby ze stolik ne, jo, to tady hraju, vole. Každý den, že jo, prostě několik kol, že jo, hodně. Ono zase tak hrozný to není. No, teď to zase obráceně, ne, není. Ty ale mi připadá, že to puto jsem předtím skládal úplně stejně. Aha. Ty ono to bylo dobře předtím. No takže to tam tak nějak namrskáme. Mrskáme, uvidím další lokace, to bude ten temple, chrám, to si teda dáme. To si necháme na příště. Příště, příště no. Kurde. To je nějaký kousek, to bude asi tady. Falalalalalalalala. To muset naučit pořádně ty vánoční koledy. Mám fakt pěkný amíci, no. Temple, no, chrám, to říkám. Říkám, ne, vole. Takže ten si dáme příště, ty vole, už se blížíme teda ke konci. Bude hukot. Takže se zatím mějte a čus.